Ahoj všichni, já jsem Ellienka a vítám vás u svého prvního videa na The Sims. Jak už jsem říkal na své facebookové stránce, chtěla jsem dělat nějaké to rozšíření svého kanálu, ať tam jenom nekreslím, ať to není takové stereotypní. Takže jsem se rozhodla udělat takové to vytváření sebe a potom vlastně, jak si vybavuju nějaký ten svůj domeček, si udělali trošku takový ten názor, jestli vás to budou zajímat ty moje videa nebo ne, a určitě napište, jestli vás to nějak zajímalo. Jinak hodně věcí, které používám do Simsu, jsem si stáhla, například ty vlasy, protože mi přijdu takové realističtější a mám ráda více těch účesů nebo takové ty polodlouhé vlasy, které The Sims samo sobě nenabízí, nebo nenabízí tak pěkné účesy, které mi se líbí. Jinak hodně věcí jsem ještě nestihla vyzkoušet z těch, co jsem si stáhla. Jinak někdy budu taková trošku zmatená, jak budu vybavovat, protože budu zkoušet ty věci a vlastně se vůbec koukat, co to tam je. Ani jsem si chtěla i ušetřit čas tím, že vytvořím sebe sama, abych potom, jak vyjde nový dodatek, nemusela zbytečně ztrácet čas s vytvářením sebe, protože mi to trvá nějakou tu dobu. A samozřejmě, že chci hrát za sebe, takže přesto vlak nejede, že bych si tam dala nějakou random postavičku, to u mě moc ne. Takže potom bych mohla jen profrčet, co je vlastně nového, a rovnou se pustit do toho dodatku, který mě opravdu strašně zajímá. A jinak já jsem The Sims vlastně hrávala už úplně od prvního The Sims, od kdy vyšel. Mám ještě tady někde vypálené CDčka, úplně všechny první díly, které mi rodiče vypalovali. Takže si schovám jako něco takovou, taková citová záležitost. Takže teď už jenom nastavení aspirace a tak a stěhujem se do domečku. Jinak já jsem domeček tentokrát nestavěla, už jsem si ho vzala takový, jaký byl. A rovnou jsem se vrhla na vybavování, protože jsem nějak neměla moc tu náladu stavět. Takže tady nahoře bych chtěla mít takovou tu svoji ložnici a nějaké to studio. Dole samozřejmě koupelka, kuchyňka a obývaček. Prvně si vždycky upravím okna a přizpůsobím si to nějak tomu svému za prvé stylu a za druhý těm místnostem, jak si to tak nějak navrhuju v hlavě. Výběr dveří je vždycky asi mě takový nejsložitější, než si navolím ty správné dveře. A nejradši používám vlastně stejný styl dveří, těch velkých i potom třeba těch malých vzadu, co teďka vidíte. A ráda mám všechno prosklené, ty domečky, tak protože mi to přijde takové pěknější, více se mi to líbí. Samozřejmě cheaty zapnout a obvykle používám jenom ten move object a cheaty na peníze. Jinak i tady vlastně uvidíte hodně věcí, které jsem si stáhla, které tam normálně v té nabídce nejsou. Ještě jsem mi přemýšlela nad tím, že pokud byste chtěli, tak by vám mohla přímo někdy u mě na webu nebo takhle vytvořit nějakou složku, kdy si to můžete třeba stáhnout, pokud by se vám nějaké z toho líbily, že bych vám to tam nějak zkusila rozstřídit. Na koupelka mám ráda také ty obří sprchy, takže tohle fakt že mě vybavuju podle toho, jak mně se líbí ten styl, nebo jaký styl mně se líbí a jaký byt nebo dům bych chtěla mít určitě, že tohle je opravdu něco takového mého. Stáhla jsem si hodně takových těch doplňků na ty poličky, já nevím, šampony, líčidla, takové blbůstky. Taková ta dekorace, co vám trošku pomůže to udělat takové reálnější ten domeček, že už to není jenom The Sims, kde máte všechno omezené. Jinak, když držíte Alt, když ukládáte předmět, tak pokud to nevíte, tak si přímo můžete ukládat mimo ty kostky, které tam jsou už jakby předurčené, nebo jak to říct, jak to je nastavené, že můžete ukládat květinu mimo, to potom uvidíte hlavně u obyváku, který budu ukládat. Nějak na tu kuchyňku, s tím jsem trošku bojovala, protože prvně jsem chtěla takovou větší a menší obyváček, no to vlastně bylo půl na půl. A tu lednici jsem si taky stahovala, hodně se mi líbí, jak tam má takové ty napsané, různé nápisy napsané a polepená typická americká lednice, to je prostě něco, co mě se vážně líbí. Chtěla jsem si teda dát takové ty pultíky, že bych to měla rozdělené barem, ale strašně hodně místa by mi to vzalo z obýváku. Takže jsem se rozhodla nakonec na normální kuchyňskou linku a vlastně ještě jsem to za chvíli zmenšila. Teďka přesně tak, že jsem to celé posunula, okna jsem samozřejmě přeměnila, ještě dveře jsem teďka posunula, protože je to tam lepší, že ta kuchyňka taková účková, mám to ráda. Zase přidání samozřejmě dekorace, nějaký ten koláček a tak. Hodně to přidává prostředí tomu simíkovi, že on se pořád cítí dobře. Takže když si chcete vyblbnout nebo takhle, tak si to tam určitě popřidávejte a simík se bude pořád cítit fajn. Tady jsem si taky stáhla nějaké ty chňapky a takové blbůstky.
shake, nebo co to tam je, nějaký juice, mlíko a takové ty fakt blbosti, se tam postahovala kořenky. Vlastně její myčku tam mám takovou jinou, co jsem si nějakou dvoupatrovou stáhla, ještě jsem ji nepoužívala, důležitě, že funguje jako myčka. Vždycky si dávám aspoň pár těch vrchních políček nahoru, digestor samozřejmě, to je taková automatika, i když to vlastně neplní žádnou úlohu. Stáhla jsem si i různé televize, tam jsou přímo Samsungy podle velikosti a tak. Tenhle gauč je vlastně taky nový, který jsem ještě nikdy nepoužila. A teďka samozřejmě polštářky, těch jsem si teďka postahovala hodně, protože jsem chtěla nějaké, mít to také to načichrané, vždycky jsem se dívala na ty videa na tom YouTube a oni tam měli takové krásné všechno fakt úplně načančané, že úplně tunu polštářů a nevěděla jsem, jak to tam dávali, tak jsem si to jednou tak hledala, zkoušela jsem všechno možné. Došlo vlastně, že jak si to všechno postahujete a s tím altem umístujete, tak si můžete všechno umístit fakt krásně i přímo na tu sedačku. Tady je přímo s tou květinou, s tím umístěváním, že můžete umístěvat mimo ty kostičky, že si to můžete nastavit, nebo když zmačknete shift a závorku, tak si ten předmět můžete zvětšit. Nějaký ten stolík, tenhle tuším jsem tak ještě nikde nepoužívala a stáhla jsem si tam i takové ty věci, jako je Apple TV, ovladač, časopisy a takové ty fakt blbůstky na dekoraci. Samozřejmě iPhone jsem si tam stáhla, protože jsem taky Apple maniak, takže to určitě nesmí u mě chybět. Polštářky se mi tyhle ty fakt strašně líbily, ty Never Give Up a Love, tam máte všelijaké vzory na těch polštářcích. Trošku změním knížky, tam ty mi se mi moc nelíbily. Deku takhle můžete dát, přehodit jako další dekoraci, jinak si myslím, že na to můžou normálně sedat nějak, je to neovlivňuje. Trošku žaluzie. Já jsem dát, aby to bylo takové jakby pusté, že tam jsou čistě jenom okna. Tak a teďka bych se pustila do té předsínky nějak. Jelikož jsem žena, bydlím tam jenom já, tak jsem si tam dala jenom takové ty dámské věšáčky. A vlastně a tohle jsem si stáhla, to je taky něco jako skříň, to funguje. I ten kufřík funguje jako skříň, co se mi strašně líbí, když máte malinká ty byt, tak tam dáte kufřík a ten vlastně funguje jako skříň, což je super. Nějaké ty boty, tašky, dekorační, časopis, to samozřejmě jíva člověk normálně, takže jsem chtěla fakt, aby to vypadalo jako normálně hezká domácnost, nejenom jakoby, takový ten The Sims. Nějaké ty bodky tam poumisťovat, ovaleč od PlayStationu jsem si stáhla. Ještě nějaký ten kobereček. A můžu se vrhnout rovnou na ložnici a alias moje studio. Že postele jsem si stáhla teďka takový mod, nebo jak to říct, že máte zvlášť matraci a zvlášť postel, takže nejste vázáni nějak jakby těma barvama, protože to mě vždycky strašně štvalo, že musím mít hnědou postel, jestliže chci mít růžové povlečení. A nelíbilo se mi to, protože mám radši ten bílý nábytek, takhle, když mám potom všechno sladěné do toho. Že tady je můj s dortíkama, a ještě nějaké takové ty dečky a přehozy jsem si postahovala. Takže noční stolek, budík a takové ty blbůstky samozřejmě, co zase přidávají prostředí a simík se zase cítí o něco lépe. Tak říkám hodně věcí, teda tady jsem ještě nepoužila třeba topení, to jsem ani nevěděla, že jsem si stáhla asi v nějakém tom balíčku, co jsem si stahovala, ale je to dobrá věc, protože člověk to zase třeba tu realističnost. Tady bude takový můj kreslící koutek jeden. A takže tady mám jakby vodovky a pastelky a takové ty blbůstky jsem si postavila, protože se mi to strašně líbilo. I když je to jenom dekorace, tak to vypadá strašně dobře. Tohle křeslo je taky úplně super, fakt toho miluju úplně. A chtěla jsem si dát notebook takhle na postel, což je jenom dekorace, ten nějak nemůžete používat. A iMac na stůl, to bude takový můj pracovní koutek, tam jsem si dala ještě fotky nad stůl, kde budu jakby v vozovkách kreslit. Nějaké ty koberce. Tak a teďka jsem si dala cheat, vlastně by mi to uvolnilo věci, které můžete použít, až dosáhnete určité úrovně v práci.
Kde ráda používám tady ten svůj malovací koutek, se to celé tak vybavím. Ještě koberce trošku pozměňuju. A už dodělám vlastně jenom tady nahoře ten balkonek, nebo jak to říct, nacítám. Já jsem tam nějaké ty křesílka udělat, takové to posezení u bazénu. Potom tam vlastně i grill přidám. Kafe jsem si taky stáhla jako takové ty, jenom jako dekoraci, takže nějaké ty ještě taštičky si tady přidám. Se mi taky hodně líbí, protože jenom když tam máte to místo, tak třeba vypadá to fakt dobře, protože lidi to tam mývají ty věci, takže proč ne, že grill a... Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát palečky nahoru, komentovat, sdílet, případně dejte odběr a napište určitě do komentářů, co si myslíte o tomhle videu, budu moc ráda. Tak jo, ahoj!